Všetkým vám želáme dobrý deň, počúvate Rádio Express. Program, ktorý počúvate, sa volá Všetko, čo som chcela vedieť o, a Eva Farna je mojím dnešným hosťom. Evička, vitaj. Ahoj. Ty ani netušíš, že tvoje meno bolo skloňované v našich kruhoch tak dávno, kedy sme len začali robiť film a vraveli sme si Poľsko, Česko, Slovensko, je to Eva Farna, jediný človek, ktorý to všetko spája. A teraz tu sedíš, máme všetko potom a chcem všetkým našim poslucháčom povedať o tebe trošku viac, ako vedia, lebo v princípe vedia o tebe teda, že aj Poľsko, aj Česko, niečo vieme aj na Slovensku, ale o tebe ako o mladej, ambicióznej a veľmi úspešnej žene nevieme skoro nič. Ale najskôr sa ťa opýtam jednu vec. Keď som bola na premiére nášho filmu v Poľsku, tak dostávala som veľmi často otázku, že ako my, Slováci, vnímame Poliakov. Aké máme o nich stereotypné názory. A ja som na to vôbec nevedela odpovedať, lebo my vlastne nemáme žiadne a keď tak vieme, že zo severu sme chodívali na trhy, kde sme si kupovali všetci šušťáky svojho času. Ako to je v Poľsku? Poliaci si čo myslia o nás, o Slovákoch? Ty vieš? Já to nevím. Já vím, že si myslí o Čechách, že jsou strašní čechofilové a mají hrozně rádi Čechy a českou kinematografii a obecně vlastně v každém větším městě máte hospodu Švejk a podobně. Ale o Slovacích vlastně taky v Polsku, ano. Ale vlastně o Slovacích taky nevím. Jako. No a přitom žijeme vedle seba a nič o sebe nevíme. Ono prostě často jezdíme za exotikou a neznáme své sousedy. No to je sranda. Ale zase v polskom jazyku, keď niekto niečomu nerozumie, tak povie, že v tom má český film, nie? Že to chápe jak český film. Ako to, což je vlastne španielská vesnice. U nás je, áno, presne, španielská dedina. No, tak to mi rozprávali tiež, ja som sa na tom strašne smiala, že boli sme na premiére československého filmu, teda tak som dúfala, že si budú rozumieť. No dobré, Evi, tak povedz mi, že ako sa máš tieto dni? Si na Slovensku, tešíš sa, že na Slovensku sa pesnička veľmi páči, ľudia ju veľmi chcú a zrazu sa hrozne zaujímajú, že kto si, čo si a aké ďalšie pesničky spievaš. Ježiš, tak to je super, to jsem ráda. Já na Slovensko zas tak často nejezdím, což mě mrzí, takže já se vždycky do Bratislavy nebo vůbec, když se můžu zavítat, hrozně těším. Takže já bych strašně často na Slovensko jezdila a já jsem vlastně byla vychována na hranici Polska, Česká, Slovenská, teda po české straně, ale jezdila jsem závodně na lyžích a trénovala jsem ve Velké Rači. To znamená, že slovenčinu rozumíš úplně bez problémů. Takže jako rozumím, na to, že jsem 93. ročník, kdy se vlastně Československo rozdělilo, tak myslím, že můžu říct, že rozumím slovensky. Áno. A ja stretávam teda veľmi často z objektívnych príčin ľudí tam z toho tvojho kraja a im sa veľmi páči slovo olovrant slovenské. A co to je? To je svačina. Ale taká tá, čo sa dáva odpoledne. Ježiš, medzi obedom a večerou a oni mi všetci hovoria, že olovrant a smejú sa, že to je krásne slovo a čím viac sa pije, tak tým viac to slovo opakujú, lebo im príde hrozne vtipné. A tam teda u vás, že sa žuruje. No tam sa žuruje fest. To ti teda poviem. Odtiaľto, keď tam kamarátov vezmem, tak vždy je to také, že ako na východné Slovensko, keby sme ich tam. Áno, no to jak vlastně ten východ, no vůbec Polsko už taky, že tam už to je vlastně, tam jede vodka jak v Rusku v podstatě. Takže ono, čím víc na východ, tím víc toho alkoholu. Áno, presne ako hovoríš. Evi, ty si veľmi mladý človek a máš za sebou toho veľmi veľa. Naozaj si prevalcovala svojim talentom, svojim šarmom a všetkým týmto dve krajiny, čo je čo povedať, teraz tretiu, tak na poli, povedzme si Slovensko, že to dobíjaš a nie je to až také ťažké. Asi rodina je tvoje veľké zázemie. Určite. Oni ti pomáhali na začiatku veľmi, alebo to nechávali na náhodu a povedali ti, nech sa prebiješ sama. Ako to bolo? Strašně mě podporovali, ačkoliv mě vůbec do toho netlačili. Oni vlastně mě od toho chtěli spíš chránit a nebyli takový ty rodiče, teďka půjdeme na všech talentových soutěží a potřebujeme s tebou dělat slavné dítě. A prečo ťa chceli chrániť? Lebo tušili, čo ťa čaká? Báli se toho světa showbiznisu, nebo jak to říkáš, tak jako ve 12 letech se do toho pustit je vlastně riskantní, plus vlastně od 12 jsem začala pracovat, takže jsem musela poznat, co to je zodpovědnost, smlouvy, žádné, že v pátek jdu na žurku, ale prostě jdu na koncert. A v 12 rokoch děti nechodí na žurky, zahrajú s babikami doma, pozor, akože. Jasné, to je pravda, ale pak, když začala střední škola třeba, tak to bylo jako že místo těch každotýdenních akcí jsem jich měla míň, ale to je vlastně jedno, to spíš jde o to, že rodiče mi chtěli do toho chránit a abych vlastně nějaké to dětství měla a nespadla rovnou do dospělého světa. To znamená, že keď si mala aj niečo, tak chodíval s tebou buď otec alebo mamina? Vždycky. Vždy. Do 18 na každý koncert mě vozil táta svým autem. Nepustil mě ani do dodávky s kapelou a vlastně vždycky po koncertě takhle ťukal na hodinky, řekl, máš 15 minut autogramiádu, pak tě beru, jedeme domů, jeli jsme třeba 3,5 hodiny domů a šla se spát ve 2 a v 6 se vstával na autobus do školy. A je ti jasné, že ťa od mnohých věcí takto uchránil? No jasné, jako bez toho by to fakt nešlo a já jsem měla k 15 nám jsem měla obrovské přání, abych právě mohla jezdit s kapelou v dodávce, že to je prostě to je parta, cool, kluci a cool a muzika, tohle.
A vlastně taťka řekl, že ne a já jsem mu dneska hrozně vděčná, protože od doby, co jezdím s kapelou, tak jsem i sprostá. A to se bohužel, to trošku zkazí člověka, takže určitě mě ochránil strašně věcí. No tak pokiaľ máš tie sprosté slovíčka, vieš presne, kedy ich máš používať a kedy nie. A nevyhrknú ti z pusy už tak spontánne, že vlastne niekedy je nevhodne, tak je to úplne OK, vieš. Tak, asi k tomu showbiznisu to aj trošku patrí, nie? K té muzice a k tomu všetkému. Jo, tak je to jako já zase si myslím, že jsem obecně slušná, nebo to nezní moc skromně, ale myslím si, že na to, že žijeme v takovém hudebním světě, tak jsem prostě věřící holka, nechastám první ligu, ne, drogy mi jsou cizí, nekouřím a tak dále, takže jako tyhle ty věci já mám docela srovnané a držím se těch zásad, ke kterým jsem byla vedena od dětství, ale z prostých slova prostě to je takové občas. Vieš, prečo to je? Lebo tým sprostým slovom vieš pomenovať toľko vecí. A to je aj citoslovce, aj pomenovanie, aj úlava, aj všetko. No, presne. Takže občas... Aj takéto vieš nahradiť sprostým slovom. Áno, ale jako zkracujeme si slovník, no. Jo. Ten slovník je míň bohatý. Áno. A je tam víc těch sprostých slov, což je teda škoda. Ale ja sa to učím odnaučiť. Tak. Jo, tak jasne. Takže vlastne ocino mal aj, okrem toho teda, že ťa uchránil, tak vlastne ti aj hodne svojho vlastného času obetoval člověk. Hrozně moc. Musel se omezit v práci. Vůbec celou rodinu to poznamená, když vlastně najednou to jsou rodiče Evy, najednou vlastně se na vás koukají jinak. A myslím si, že rodiče, protože já jsem do toho šla, týká se to mě, je to vlastně moje nějaká zodpovědnost nebo břímě, má to své plusy a minusy, ale do toho, že vlastně ta práce jako se dotýká i vaší rodiny, která se neshodovala na to, že do toho chce jít, tak si myslím, že je to velká oběť z jejich strany, takže určitě mě věnovali spoustu času, energie a i museli obětovat nějaký svůj normální vlastně život trochu. No jasné. Takže za to je obdivu. No dobré, ako im to vracíš teraz? Já si myslím, že jsem nikdy neměla jako rebelské období, že bych jako odcházela z domu a staří tohle, staří tamto vůbec. Já jsem naopak byla strašně šťastná, že jsem doma a že si to rodiče můžu užít. A do dneška, když jezdím domů, tak vlastně ani moc nikam nejdu, jenom prostě jsem s rodičema doma, jezdíme spolu na dovolený, trávíme spolu co nejvíc času a vždycky si myslím, že jsem si uvědomovala to, kolik je to muselo stát energie, času a rozhodnutí podpořit takhle své dítě a jsem jim za to hrozně vděčná, vždycky jim to říkám a snažím se k ním takhle chovat. Evita na Expresse. Koľko si ty mala rokov, keď sa narodila najmladšia? No právě jsem začínala zpívat, takže mi bylo 12. Takže to bolo úplne, že mamina mala bábätko doma, ty si lietala po svete s otcom, tak ona tiež sa musela trošku báť. No občas taťka nemohl, tak třeba jela ona a fakt jsme jeli s autosedačkou, malinkým dítětem, spali jsme v manželské posteli ve třech, já jsem se nevyspala, protože že furt se muselo kojit a křičet. Bábätko, jasné. Ale prostě... Magdalenka sa volá, hej? Magdalenka, ano. A takže fakt jsme si prožili jako přebalování prostě někde u dálnice a prožívali různé věci, no. A bráško to bral ako? Ten bol asi pyšný, nie? Ten je koľko mladší? O 2, o 3 roky? O 2 takže roky, ten bol taký vlastne skoro rovesník tvoj? Ano, ale myslím si, že to taky neměl jednoduché jako prostě kluk v dospívání. A ty jsi ten brácha to. A prostě vy jako z toho nemáte ten benefit, ale máte z toho to špatný. Takže vlastně on chce být normální kluk, nechce být, aby na vás někdo koukal skrze nějaké předsudky nebo skrze toho, co já zpívám za hudbu, tak oni ho odsoudí. Takže to si myslím, že naopak fakt každý, koho se to dotklo, obdivu z té rodiny, jak to ustál a jak to drží. A brácha teďka to je super, on studuje v Praze, vídáme se často, snažíme se prostě, chodíme spolu běhat, je to jako super sourozenec. No a Magdalenka už nie je dávno bábätko. Spieva, je talentovaná, alebo nie je, alebo k čomu ona tak tiahne? Já si myslím, že taky je trošku umělecká, ale spíš zatím strašně hezky maluje. Že zpívání si myslím, že zatím ne a to ať mě nechá, že stačí, že jeden zpívá. Můj brácha studuje práva, ten je zase super, jako podle mě bude skvělý právník. A to potrebuješ, podľa mňa to budeš potrebovať. Ano, samozřejmě, já jsem sama šla na práva, já jsem rok studovala ve Varšavě a to bohužel nevyšlo, takže aspoň někdo v té rodině. A sestřička teda maluje zatím. Ty si študovala ty práva vo Varšave a v princípe ten čas a vôbec to všetko, čo sa už okolo teba dialo, nedovolilo ti, aby si to dokončila, lebo právo je jednak ťažká škola, jednak to cestovanie a jednak ty si tam spomínala toho času, keď si tú školu nechala, že ono to bolo aj tým, že si študovala, ale zrazu stála muzika a zrazu si iba hrala a spievala to, čo si kedysi zažila a nešla si ďalej. Takže si sa rozhodla pre muziku. Přesně tak, protože hodně lidí si myslí, že to je v sobotu na hoďku, vylezete na pódium a to je všechno, ale ono to je každodenní práce a vlastně když ji zanedbáváte, tak se prostě objeví třeba nová zpěvačka, mladší, hubenější a je průser. Je potřeba makat a já jsem se rozhodla nedělit nebo nepřijmout nějaký ten tlak společnosti, že člověk musí mít vysokou školu, aby se mu dařilo v životě. Já se přiznám, já jsem měla ten sen, abych to dostudovala, ale bohužel mi to v té práci natolik brzdilo, že bych zanedbala něco, co jsem
stavěla 10 let, takže jsem se rozhodla udržovat a rozšiřovat se v tom, v čem už se mi nějak daří. Třeba bych vůbec nebyla dobrý právník a není to moje cesta. Takže já jsem se rozhodla pro tu hudbu a tomu se věnuju se tomu i do hloubky trošku, dělám spoustu věcí kolem, živí mě to, baví mě to. Počkej, čo je to, že děláš veľa věcí kolem? ono buď to můžete jenom jakoby v uvozovkách jenom zpívat a přijímat písničky a interpretovat je, anebo můžete tvořit ty písničky, můžete mít firmu, která je agenturou uměleckou, můžete si vydávat ty písničky, můžete řešit klipy, focení, PR a podobně. Můžete řešit vlastní kolekce merch, tak prodáváte, že jo, prostě trička s podobiznou nebo s heslama. A vlastně těch jako podvětví je vlastně tolik, že pokud to chcete řešit a nemáte na to jenom lidi, kteří to řeší za vás, nebo se scházíte s fanoušky, obsluhujete Facebooky a stránky a podobně, tak vlastně fakt to vyjde na každodenní práci. Takže já jsem ráda, že i díky tomu zpívání řeším takové normální věci, řeším účetnictví, daně, prostě a vím, co to je. Nejsem takový ten bohem umělec, který vyřešte to za mě, nevím, co je DPH, ale že jako žiju takový ten normální život. No, ale to je super, lebo si nohami na zemi tým pádom, lebo keď vieš, koľko platíš daně. Ano, přijde mi to fakt, že mi to drží nohama na zemi a dává mi takový jako reálný život. Evita na Expresse. Všetko, čo som chcela vedieť o Eve Farne. Ty si už spomenula, že samozrejme s tou nadsázkou, že treba právo nechať, aby potom neprišla nejaká mladšia, krajšia, hubenejší. Mňa hrozne štve na tomto všetkom to, že keď si človek s tebou číta rozhovory, tak sa stále rýpú v tom, že či máš 5 alebo 6 kg navyše, alebo nemáš 5-6 kg navyše. Keď sa pozrieš na takú Adele, ak to niekto rieši, tak je hlupák. Už nemáš niekedy pocit, alebo takých že poslať ich do keľu s takými otázkami. Akože bavíme sa úplne o všetkom, nemusíme len o muzike, ale na čo sa tu bavíme teraz o tom, že či som 38 alebo 40 konfekčné číslo. Není to také jakože až trošku ponižujúce, alebo mne sa to zle číta napríklad, hej? No já mám právě proto tak velký zadek, abych je měla kam posílat ty lidi. Ale ne, určitě ono je to sranda, já to taky shazuju a měla jsem o tom písničku Boky jako skříň a podobně. Ale ono samozřejmě, když to trvá dlouho, to už je třeba 4., 5. rok, tak je to nepříjemný v tom, že já jsem vyrůstala jako 12letá holka v showbiznesu a vypadala jsem jako dítě, protože jsem byla dítě. A když se z vás začne stávat žena, tak najednou ty lidi říkají, a počkejte, ale proč ona má boky, proč neváží tolik, jak před 5 lety, říkám, protože jsem byla dítě. A jako jasně, můžu mít pár kilo víc a myslím si, že by to nemělo hrát roli v tom, protože nejsem modelka, neživím se tělem, ale živím se hlasem. A samozřejmě jako vypadat zdravě a dobře, to je důležitý a já zase si myslím, že zastávám zdravý životní styl určitě. Nikomu nikdy nebudu doporučovat chodit do fast foodu a sedět doma na gauči, ale o tom to není. Já si myslím, že já mám ráda ženské tvary, když se to líbí, ale samozřejmě, když to hodně lidí řeší častěji než moji hudbu, tak vás to prostě mrzí kvůli tomu, že děláte svoji práci nejlíp, jak dokážete a prostě je to zastíněný touhletou jakoby povrchní showbiznesovou nějakou regulí nebo pravidlem a je to trošku tlak a je to jako škoda, no. Si myslím, že je fakt spousta holek, který vypadají podobně jak já, nemají prostě 30 kg z postelí a že to není špatně, že je důležitý se cítit zdravě, žít zdravě, ale to jestli jako máte větší boky, ale pevný, sa vám bude akorát dobře rodit. To je, vieš čo? A to je podstatné, to ti ja po svojich 3 pôrodoch môžem povedať, že vykašľať sa na úzke boky, keď sa potom trápiš 24 hodín. To je pravda, to je čistá pravda. Hlavně je to podľa mňa dosť neslušné. Jako navíc vy nikdy nevíte, co zatím je, to je první věc. A po druhý, já si myslím, že nikoho nemáme fakt soudit podle toho, jak vypadá. Jasně, já taky mám období, kdy se cítím nezdravě a tak řeknu, tak to na to kašlu a chodím běhat a prostě nějak, ale jako absolutně nespolíhám na nějaký týdenní, 2týdenní diety, detoxy. Nevím, já prostě si myslím, že to je životní styl, který musíte udržovat. Ale vieš čo, niekedy aj tie detoxy fungujú, keď už veľmi potrebuješ. Jo? No. Akože ono sa to potom vráti, ale zase, keď to potrebuješ jednorazovo kvôli nejakým šatám alebo kvôli niečomu, tak ono to zase celkom zafunguje. Jasně, no jako spíš obecně, přesně jak jsme mluvili o těch holkách, že občas dokážou rejpnout, tak si myslím, že prostě nikdy člověk neví, třeba ho to čeká taky někdy. Jo. A hlavne, ako ty si povedala, že človek by nemal súdiť podľa vzhľadu, ja by som povedala, že človek by nemal súdiť vôbec. Přesně tak. Každý nech si žije ako chce, každý nech vyzerá ako chce, pokiaľ nikomu neubližuje a nie je jednou nohou v kriminále, tak prostě žijeme vedľa seba a normálně se tolerujeme, respektujeme, máme se radi. Já mám vlastně takovou rádiovou postavu. To mě můžete poslouchat, ale nekoukat na mě. A hlas máš hodně dobrý. Hlas máš tak, ale vidíš, podľa tvojho hlasu by som nepovedala, že nefajčíš, lebo ho máš tak, víš, tak do takého chrapláka. Mám ho, že? No. Ne, já jsem vložně antikuřák, no. Tak to je ale potom výborné, že to máš takto, lebo to je taký sexy ten hlas, keď je takto položený. No, presne tak.
Keď si sama, tak čo robíš? Si také, že knižkový typ, alebo seriálový typ, alebo spíš, alebo ako sa tak dobíjaš? Sama so sebou, nevieme o tebe nič. Vieš, čo chcem povedať? Spím určitě, miluju spánek, mám ráda filmy a koukám na chodím do kina nebo si kupuju filmy doma. Jaké máš ráda filmy? Okrem toho nášho teda. Tak vždycky podle nálady, no. Jako ale třeba kdybych vám měla něco doporučit, tak je to úplně výborný animák. Je to jako pro děti, ale vlastně si myslím, že by to měl vidět každý dospělý člověk, protože je to neuvěřitelné popsaní psychiky. Jmenuje se to V hlavě. Ježiš, to je super. Inside Out. No jasné, že jo? No jasné. Já to miluju prostě. To je rozbor psychologický, prostě jednoduše ukázaný a krásně. A to rozhodně nie je pro děti. Že jo? No, děcka nevedia. Akože vidia tam ty postavičky, je tam nějaká sranda, nějaké hračky, ale to je pro dospělých. Přesně tak. Já jsem to viděla 4krát. No jasné, ako máš náladu a majú tam ten ovládací pult a vlastně každá nálada to ovláda, to je že každá emoce je potřeba, že i bez smutku se nedá žít a podobně. Fakt je to krásné. To je pravda. A knížky snažím se ke knížkám přičuchnout, protože mě to hrozně baví, když už se do toho dostanu a mám pocit, že to hrozně rozvíjí hlavně. Ale bohužel často u toho usínám, protože jak jsem unavená, tak a často taky v autě neumím číst v autě prostě. To je potom člověku zlé v autě, ne? No, mě trošku zle, takže to spíš pak vidím na ty seriály. Ale a ideální den ještě, co by se tam do toho nějaká procházka, no vidí s tou rodinou, no nějaké třeba grilování na zahradě. Ja mám tiež rada hrozně. No a potom buď hubená, vieš, keď máme grilovačky. Ale můžeme si ogrilovat cuketu a bude to nuda, ale budem hubený. No dobré, a so svojím drahým bývaš dostatočne často na to, aby ste svoj vzťah, vieš čo? My spolu, já jsem vlastně... Pestovali. No, my jsme spolu až příliš často. Ale čo? No, vlastně on byl přešťastný, že já jsem měla do Bratislavy natáčet. Ano, že si vyšla z domu? Ne, dělám srandu, ale my jsme spolu pořád, protože my spolu hrajeme v kapele už 8 let, takže my spolu jsme v práci doma. Takže my fakt máme vlastně vzácné dny, kdy nejsme spolu, takže to taky teda není zdravé, asi, ale nám to nějak vyhovuje a... Mně se to páči. Já si myslím, že když jsou dvaja spolu, tak mají být spolu. Jako fakt to je strašně příjemný, ale jsou lidi, kteří říkají, že by nevydrželi vedle sebe ani 4 dny. Tak ale potom na čo sú spolu? Ale nie, keď to tak vezmeš, tak na čo sú spolu dvaja, ktorí tvrdia, že by spolu nevydržali 4 dní, alebo že je hrozné, keď idú spolu na dovolenku. Tak potom prečo spolu žijú? Ja tomu nerozumiem, nie? Jasně, no my jsme byli na dovolence, nebo to bylo spíš takový až restart, 7 týdnů Amerika a byli jsme ve dvou, že jo? 7 týdnů, jenom my dva. A čo s ruksakom ste chodili a labzovali hore dole? Áno, road trip, půjčené auto, perfektné. Stany a podobně, no. A ste mali takú chvíľku, že si vyskočila z auta, že už ťa nechcem v životě vidět? No právě, že ne, to, no, co my jsme se tomu divili, ale jako fakt žádná ponorka nebyla, takže jako to tak nějak se nám dobře je spolu, no. Koľko ste spolu už? 3,5. No tak to už to zamilovanie prešlo najväčšie, tak teraz už sa poznáte naozaj. Už to budou na chvilku 4, ale prostě 8 let spolu hrajeme v kapele, takže se známe velmi dobře i předtím jako kamarádi. A to je fajn, to je takový pořádný základ, že se znáte jako kamarádi, nechcete na sebe zapůsobit, ale prostě poznáváte se v nejhorších situacích typu kocovina, typu dodávka, kde se probudíte po 10 hodinách v dodávce, prostě omačkaný, bez make-upu, hnusný, tak je takový hezký, že ten člověk vás zná z těchto situací. No jasné, perfektné. A keď ešte chce s tebou ostať aj potom? No to už je úplně krásný. No a ty by si s tím chcela ostať úplně, že navždy? Tak jako kdyby to tak nebylo, asi tak nevidím důvod taky s tím člověkem být. No tak víš, okolo lidí tak funguje? Já vím právě. No. Tak pojďme o tom popovídat. No. Jo, mi tak přijde, že asi není co ztrácet čas. Určitě asi nějaký období poznávání, každý si asi projde, ale já mám pocit, že když s tím člověkem už jste díl a už se to může počítat na léta, tak vlastně blbost se trvává s někým, s kým víte, že nechcete jako být dlouhodobě. Nevidím tam ten smysl, takže určitě jako když spolu jsme třeba půl roku, tak já tam vidím tu budoucnost a určitě bych plánovala život s takovým člověkem. Evita na Expresse. Ty máš jaký názor na manželstvo? Já jsem strašně pro. Super. Mně to přijde super, protože jako strašně nechápu lidi, že to je jenom papír, vůbec to tak není a nebo já nemám co říkat, že nevím, ale vidím to kolem sebe a mám pocit, že je to prostě super a že i ten trend, že se zase lidi začínají mladí jako brát a takhle. Nejde mi o to být nerozvážný, ale prostě přijde mi, že to je krásný, že to je nějaký milník v tom vztahu a že rozhodně nejde jenom o papír. Když už pak chcete odejít, tak to není taková sranda, jako že se berete kufry. Bez následku. Človek radšej rozmyslí. Alebo v tom procese niekedy proste prídeš na to, že vlastne celé je to hlúposť a že chirurgické rezy možno nie sú až také nutné a že stačí proste len trošku viac zapracovať a môže to ísť ďalej. Přesně tak. No. Já samozřejmě jako absolutně se snažím nesoudit, takže i když se to někomu nepovede, když se veme a tak dále, tak to je jakoby jiná věc, ale přijde mi obecně ta svatba, že to je krásný akt a že to není prostě jenom papír, že by se na to mělo
mělo jako úplně takhle kakat. Mne sa páči, že to rozprávaš, lebo ty si uvedomuješ, že pre mnohé mladé dievčatá si nielen spevačka, ktorá má pesničky, ktoré si oni pospevujú, ale si aj mienkotvorná, že to, čo hovoríš ty, tak nad tým rozmýšľajú a si pre nich proste niekto, kto ich ovplyvňuje a ich myslenie aj vôbec to, ako to je hezký. Možno budú. Je to zodpovědnost teda. No, práve som ťa chcela trošku vystresovať. Ne, já prostě, já zase si ten tlak nenechám moc blízko dojít, protože člověk by jinak nežil svůj život, ale snažil se ho žít tak, aby všichni ho mohli následovat. Každý dělá chyby, já je dělám taky určitě nemám názory, které se shodují se všema, ale třeba jako když se mě někdo ptá, tak prostě říkám, jak to cítím a zrovna tohle mám spoustu kamarádů, kteří to cítí jinak a to neznamená, že se o tom nemůžeme bavit, ale já bych určitě jednou chtěla být vdaná paní a mít příjmení svého manžela, protože mě to přijde hezký hrozně. Áno, keď vás potom všetci volajú podľa toho prízviska. No. Jasné, samozrejme. Si aj taká tá ženská, ktorá niekedy potrebuje babskú jazdu, že si vyrazíš s kamoškou, s kamoškami len tak na pár hodín von a klábosíte a potom si taká uspokojená a vrátíš sa domov k tomu svojmu chlapovi. To je něco, nad čím já přemýšlím, protože občas mě to baví, ale podle mě nemoc často. Že já jsem vlastně typ, že ten můj kluk je pro mě nejlepší kámoš. Fakt jako když něco štve, když se potřebuji něčím pobavit, tak je to vlastně jako ten můj kluk a ještě máma teda. Ale jakože bych měla fakt takovou partu kámošek, se kterou bych jednou za čas vyšla ven a pokecala. Spíš mám jako kámošku jednu, pak někde jinde druhou a třeba si jdem na kafe, to jo. Ale nějakou vyloženě babskou jízdu, jakože třeba 5 holek a moc ne, no. To je zvláštní. Není to zvláštné. Ní? To OK. Já mám nějaký takový jako tlak, že taky by se to mělo dělat, nebo ty americké filmy taky, že nám ukazují a říkám, jsem divná, nebo co, jako. Ale jako jednou za čas určitě jo, ale vlastně mě už to v jistém momentě pak přijde jako příliš protichlapské a s tím, jak jako, nevím, já jsem v prostředí kluku pořád, já mám v kapelu chlapskou, vyrůstala jsem mezi chlapama a jako já jim vlastně důvěřuju, nebo mám spoustu kamarádů, spíš víc kamarádů než kamarádek, tak jsem taková, jako, že když se až moc nadává na těch chlapech, si říkám, holky, tak. Jasné, presne tak, lebo ty si vlastne jedna z nich skoro, nie? Evi, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišla. Budem ti veľmi, veľmi držať palce, aby si čo najčastejšie stala aj na slovenských pódiách a aby si robila šťastnými a veselými aj slovenských fanúšikov, nie len polských a českých a pekné leto ti želám, oddychni. Děkuju, mějte se krásně, děkuju za pozvání.